Krásný, klidný a pohodový den, milí posluchači. Dnes, když jsem pila svoji ranní kávu, tak jako obvykle, u které mám tedy mimochodem čas nechat pomalu se probouzet moje tělo a procitat svůj mozek, mě naskočila myšlenka se slovem naděje. Naději totiž můžeme vnímat různě, třeba jako skutečnou nebo planou, či také ztracenou nebo už vůbec žádnou. Bylo to v závislosti na zprávu, která mě přišla o víkendu na Messenger. Je jedno, čeho se týkala, ale ta zpráva mě vrátila v čase zpět do doby, kdy jsem byla nemocná a kdy jsem potřebovala, hledala, prahla jsem po naději a vnímala jsem ji samozřejmě kdekoliv, v čemkoliv a od kohokoliv. Až tedy s odstupem času dokážete ale porovnat, co, kdo a kdy vám tu naději chtěl nebo chtělo dát, a zjistíte, že jediný, kdo živí vaši naději, jste vy sami. Vy jste tou hybnou silou. Později tedy a pak s tím odstupem toho času zjistíte nebo uvidíte, a zda ta naděje byla skutečná nebo planá, ztracená nebo žádná. Říká se, že naděje umírá jako poslední, a já vám mohu z vlastní zkušenosti říct, že je to jedna velká pravda. Naděje se totiž objeví ruku v ruce s vírou, a pokud máte dostatek naděje a víry, obě tyto dámy, mohu-li to tak nazvat, a silně začnou všemožně podporovat vaši vůli a vyburcují vaši sílu. Pokud totiž hledáte východiska ze životních situací, které vás srazily na kolena, potřebujete naději. Ovšem, naději začnete vnímat až ve chvíli, kdy nastane okamžik a přestanete být hluší, slepí, a ve vaší zatemnělé mysli a bolavé duši vysvětnou první paprsky světla, kdy začnete věřit a hlavně důvěřovat sami sobě. Kdy si uvědomíte, že na jediném, na kom záleží, jste vy sami. Kdy pochopíte, že pro vás jste důležitý právě vy, že bez vás vy jednoduše nebudete. Možná to může znít trošku sobecky, ale věřte tomu, že to vůbec sobecké není. A kdy vám také dojde, že v některých životních situacích můžete přejít třeba ze žádné naděje nebo ztracené k té skutečné, avšak v jiném směru třeba, a že i planá naděje vás může o veliký kus posunout. Jeden song začíná rýmem: mám naději, že uslyšíš mé tiché volání. Stín už padá na zdi bílé, nic mu nebrání. Naspíval to Pavel Bobek, song se jmenuje Och Ruby, a ten song mám moc ráda. Je samozřejmě o lásce a smrti, o smrti tedy toho dotyčného, který umírá tedy ve válce,
a o lásce k někomu, kdo je daleko, a tedy pro něj v tu chvíli o naději plané, ztracené, prakticky vůbec žádné. Chtěla bych vám ale říct, že nejdůležitější je milovat sám sebe. Naučit se projevovat lásku sám sobě, což tedy mnohým z nás, včetně mě, působí problém a učíme se to celý život. A slyšet váš hlas tam uvnitř, který tiše volá a my ho kolikrát nevnímáme, protože ho ve většině případů přehlušuje kolikrát vše to okolo nás, bez čeho my si myslíme, že nedokážeme žít, ale přitom to k životu vůbec nepotřebujeme a není to pro život vůbec, ale vůbec důležité. A většinou, tedy nebo povětšinou, to v nás živí právě ty plané naděje. Pak z toho může samozřejmě vznikat velké a zklamání a rány, které se strašně dlouho hojí. Pokud se tedy třeba momentálně nacházíte, ať již vzhledem k současné situaci a dění kolem nás, ale i třeba z nějakých osobních závažných důvodů, ve stavech smutku, sklíčenosti, beznaděje nebo dokonce zoufalství, kdy si myslíte, že to, co prožíváte nebo pociťujete, nemá řešení, východisko a vy nevidíte světlo na konci tunelu, zaměřte se na cíl. Stanovte si nějaký cíl, třeba zpočátku malý, úplně banální, a hledejte cestu. Cestu osvětlenou nadějí, vykřesejte v sobě malou jiskřičku odhodlání, i když to může jít zpočátku velmi těžce a můžete se propadat zpět a zkoušet to znovu, ale přijde den, kdy to půjde. K vašemu cíli vede totiž cesta, a ta cesta je váš cíl. Avšak cíl a cesta, po které budete kráčet, vám bohužel nebude nic platná bez odhodlání, tedy vaší motivace a hlavně rozhodnutí. Můžete si totiž stanovit nějaký cíl, můžete mít nějakou naději, ale pokud se nerozhodnete, tak prostě stagnujete na místě. Rozhodnutí vykročit a udělat ten první krok je velice důležité. Budete-li mít stanovený cíl, myslím cíl, který můžete realisticky vnímat, a cesta naděje se pomalu a jistě začne objevovat sama. K ní se posléze přidají i její sestry, víra a vůle. Vůle jde ruku v ruce se sílou, a k tomuto krásnému společenství se začnou za nedlouho připojovat i kladné emoce a pozitivní prožitky, a k ním se pak také váže vytrvalost.
ta je neméně důležitá, ba dokonce nezbytná, protože pokud chcete dosáhnout nějakého cíle v naději, že tam dojdete, tak ale taky musíte být vytrvalí. Naděje je kromě víry a lásky jednou ze tří nejvyšších cností. Naděje je očekávání věci budoucí, dobré, nesnadno dosažitelné, ale možné. To jsem neřekla já, nebo nevymyslela já, ale to pravil František z Assisi. Potřebujete-li svoji naději nalézt a podpořit ji jako takovou, můžete si třeba zapalovat modré svíčky, protože modrá svíčka nebo modrá barva je barva naděje. Proto je většinou tedy taky třeba v nemocnicích. Připojovat můžete k té modré svíčce, když si ji tedy budete chtít zapálit a nemusíte provádět tedy vůbec žádný rituál, i nějaké hlavní symboly té naděje, nebo které označují, nebo jsou symboly naděje, což je tedy třeba vlaštovka, protože s příletem vlaštovek víme, že nastává teplo, plodnost, hojnost. Také dalším symbolem, asi úplně nejznámějším pro naději, je kotva. Pak také duha a její barvy, ale třeba i hvězda. Pro některé to může být pentagram. Z květin je to třeba lilie. A nebo si můžete udělat nějaký amulet nebo pověsit někam třeba i symboly run, v tomto případě runy Fehu a Dagas. A pokud svoji naději naleznete a k tomu i to vše další, máte možnost vaši zkušenost předat dál. Já jsem se hodně zamýšlela nad slovem naděje, co to přineslo do života mě, jak mě to ovlivňovalo, jakou sílu mi to dávalo jít vpřed a dál. A proto, že mi to teď u té ranní kávy a tedy vyskočilo na mysl v závislosti teda na nějaké akci, tedy ne z té mé strany, ale z jiné, tak jenom mě tak napadlo, že tu moji zkušenost nebo to, co jsem, jak jsem to vnímala já, nebo jak vnímám naději já, takže bych o tom mohla udělat takový příspěvek. Nestrácejme tedy naději vůbec v této době a myslím si, že ji budeme potřebovat všichni. Posilujme naši víru, a teď nemyslím víru v Boha, ale víru v cokoliv, co bude vaším hnacím motorem, víru sami v sebe i v některé možná ostatní blízké osoby, ale hlavně sami v sebe. Stanovujme si další a další cíle,
bez ohledu na to, co bude přicházet, protože cíle jsou velice důležité. Milujme cesty k těmto cílům, protože na nich nazbíráme zkušenosti a poznáme dobré i zlé. Milujme ty cesty, které nás vedou, také rozhodnutí, která následně možná uděláme, podpořme silou a odhodláním a překážky, protože samozřejmě na těch cestách budou i překážky, ne vždy všechny ty cesty k těm cílům, byť jsme se rozhodli, se nám budou překonávat lehce, nebo ty cesty budou čisté, umetené, to tak většinou není. Tak ty překážky zdolávejme s neutuchající vytrvalostí. Věřím, že naději potřebujeme všichni. A já jsem tu naději, nebo trochu té naděje, vám chtěla prostě poslat. Jinak přeji klidné a pohodové dny, plné naděje. Mějte se krásně a těším se u příštího příspěvku s vámi naslyšenou.